ale... Vidíte? A to je přesně ono. Ti to berou vážně. A vy se smějete. Ne. Mě to směšné. Ne. To je o tom... Jeden vidí tu hru jako zábavu a druhý jako vážnou věc. No. Každý se dívá na tu hru jinak. A když se s tím ztotožníte, tak to je vážně brané. Ano, je tam to. A když je to neosobní, teď je to pro vás neosobní, tak se smějte, ale ten člověk, když to bude brát neosobně, bude mít naprosto stejný přístup. Ke všem věci. Ale už teď nějakou dobu mi začal dělat problémy s penězi, neposílá včas, nebo jen polovinu. Když se ho zeptám, je ale agresivní. Když se snažím být tady a teď, začínám je pohlcovat strach. Děkuji. Můžete odpovědět na hlas. Tak si ho uvědomujte, ten strach. Co dál? Co s tím? Tady a teď. Tady a teď, co dál? Pěkné fráze, co dál? Nemám žádnou povinnost. Na hlas? Pavlíku, tebe není vůbec slyšet. Neříkal jsi ty? Tak kdo to? Pozorovat a tady a teď a pozorovat a tady a teď. Přijmout to, jaké to je. Můžu se domluvit nad těma dětma. Nad těma dětma. Mě by pomáhá pozorovat toho, kdo si tím trápí. Jako, tam třeba je těžký pozorovat tu situaci z pozice osobnosti, ale pozorovat tu osobnost, jak prostě má ten příběh. Jirko, díky, ty jsi řekl jinými slovy, vědomě si to odžívá. Vědomě to vlastně prožívá, to je přesně ono. Z hlediska osobnosti je to dost problematické v té situaci, ale trošku ten... Tam nedokážete být pozorovatelný. Ten krok udělat ještě trošku jinam. Tak, čili je ta situace taková, příběh je takový, manžel samozřejmě, to je ten výdech, ona nadechuje, chce to podle svých představ, on vydechuje, takže čím víc to bude chtít, čím víc bude chtít, aby ten manžel vlastně platil, jak má, tak on bude tím víc vydechovat, když ona bude víc nadechovat. To je nádech, výdech. Takže vědomě ten příběh brát takový, jaký je. Zkuste si to vědomě. I s tím strachem. Vědomě ten strach, tam hlavně co s tím strachem. Takže vědomě si odžíváte ten strach. Vědomě. No, někdy zajímavý, jako, jak ten strach pohlcuje. On to taková sranda celá. No, pozorovat. Čili vědomě, jinými slovy, vědomě si ten strach vlastně odžíváte. Nesnažíte se ho změnit. Sami dobře víte, že třeba když si to zkoušíte na židličce a když se vás člověk zeptá, co teď vnímáte, tak mnozí říkáte, kromě jiných věcí nebo někdo už nic, strach. No tak se vám řekne, no tak co je za tím strachem a tak dál, no a až jste vlastně spojení se sebou s tím nic, až je tam ten vědomý pozorovatel, tak se vám pak říká, no a teď ten strach najdí. Tak to přece musí být, když překročila, ne? Musí tam být. A není. Jak to, že tam není? Strach, miláčkové, je jenom vibrace. Strach je jenom vyzařování. Vyzařování nějaké představy. Vyzařování nějakého programu. To je strach. Jenom vyzařování. Láska je taky vyzařování. Vibrace. Takže jako tak strach neexistuje. Můžu říct takovou praktickou pomůcku, že když mě nějaký strach jakoby popadne, tak si danou chvíli říkám jenom úplně ten nejmenší krok, jakoby, co te, jako jo, neřeším to jako ten celek, že to je strach z nějaké situace, ale co teď můžu udělat, a to je vlastně to do té přítomnosti, jakoby,
Jo, hodně lidí se mě někdy ptá, jakoby, co, já mám tak strašně moc problém, co mám dělat. Já říkám, a co můžeš udělat teď? Vždycky říkám, co teď přítomnost. A najednou to opadne, protože člověk se zabývá tou přítomností nějakým, nějakou blbostí. Jenom někde. A jak tam není ten strach, tak právě tam je možnost vlastně, aby přišlo to řešení z toho celku, z toho principu, ten nápad. Mně se nedávno stalo, že děti lezly po kamenech, po takových ostrých, velkých kamenech. A měla jsem fakt strach, že se něco stane. Tak jsem začala, jako, jestli se uvědomila vlastně, že mám strašný strach, protože mě jako v pohodě se tam tak jako, fakt jako kozy lezly. Tak jsem začala dýchat, říká, tak dýchám, dýchám. Oni vydechujou. Ne, já jsem jako nezatížila se mě tím strachem. A jak jsem jenom koukala, jak to tělo je sevřený, pěkně, zmáčklý. A jak jsem začala dýchat, tak se roztáhlo, jim se nic nestalo, oni prostě vyběhli, že jo, v pohodě ven zase. A jenom ten strach jako prostě byl chvilku, rozdýchal se. Jako celou tu dobu byl, ale jenom byl pozorovaný. A ty děti nic, prostě nic se nestalo vůbec. Nikdy se nic nestalo. No, oni, jako, oni tím, že ho neměli, tak prostě jako v pohodě tam fakt skákali. Přes ty ostrý šutry nad vodou. A říká, zařvu na ně, pozor. Pozor. Neublížíte. No přesně, přesně. Víš, co to byla ta tendence tohoto udělat, když jsem si uvědomila, že tam je prostě můj strach, aby se jim něco nestalo. Ale to je přesně, co ona použila, že všechno se rozdejí. No a to dýchání hodně pomohlo. Jo, protože to je to sklidnění, to je vědomý nádech. Když vlastně to rozdycháváte, tak jste si toho vědomi, že to rozdycháváte, že vědomě dýcháte.